Televize Prima uvádí Spi, holčičko, spi. Amando? Amando? Zlato, kde jsi? Amando, no tak, mám o tebe strach. Amando! Amando, kde jsi, broučku? Pomoc! Pomozte mi někdo! Pomozte mi! Pomozte mi! O rok později. Co budeš dnes dělat? Nicole mě pozvala na oběd. Na oslavu mých narozenin. Ty jsi měla před měsícem. No, přesnost nikdy nebyla Nikolina silná stránka. To je fakt. No, Barry myslí, že se to dneska dohodne. Teď už je to jako v pokru. Ukaž svou tvář. Radši ne. Jako komik bys byla slavná. Tak Dělám si legraci. Vím, jak si na tom tvrdě dřel. drž mi palce. Zavolej, až to bude. Určitě. Tak jo. Pane bože. Myslela jsem, že mě zveš na oběd. Nejdřív se ještě někde stavíme. Prosím tě, neříkej, že si nás objednala na piercing jazyka. Ten už mám. Co? Doopravdy? Jo, bylo to hrozný. Měla jsem 2 týdny jazyk jak v ohni. Tady to je. Vědma? Jo, jasně, že jo. Jdeme. Dobrý den. Na tomhle jsem naposled seděla, když jsem měla na zdi plakát s Patrickem Swayzem. Pamatuješ, jak jsi vyváděla, když ti ho táta sundal? Ano, bože, traumatizovalo mě to. Nikdy jsem to nepřekonala. To mnohé vysvětluje. Vážně? No a kdo se díval na Hříšný tanec asi tak 5000krát? Protože se mi strašně líbila Jennifer Grey. Jasně, jo. Proto jsi pouštěla zpomaleně slavnej zadek Patricka Swayzeho. Ježiš. Mám právě teď dělat reklamu. A co ta věštkyně? To byl narozeninový dárek pro tebe. Víš co, já na tohle nejsem. Pojďme Ne, pryč. nemůžeš se na to vykašlat. Bylo to hrozně drahé a ona platby nevrací. A prý je geniální. Čehož důkazem je, že nevrací platby, že jo? To teda ne. No tak, já se ti nikdy nezavděčím. Prosím, no tak. Fajn. Tak jo. Všechno Běž. nejlepší. A když na to zbude čas, zeptej se i na mě. Tak pa? Ahoj, kočko. Pojďte dál.
Poznejte sama sebe. Tohle byl sestřin nápad, takže já... Sedněte si. To je velmi zajímavé. Blahopřeju. Co jsem vyhrála? Vy čekáte dítě. Je to tady. Jasně, protože antikoncepce nikdy nefunguje. Byla to legrace. Počkejte. Vidíte? Holčička. Duše malé holčičky přilétá. Ano, holčička. Holčička. Strašně moc touží žít. Je tu ještě jedna. Cože? Ta, která zemřela. Její duše nenašla pokoj. Co to má být? Nějaký hloupý vtip? To vás k tomu přemluvila Nick? Prosím, je toho tu víc. Dejte mi už pokoj. Ahoj. Všechno v pořádku? Smlouva uzavřena. Zvýšili nabídku. Složili karty. To je fantastické, blahopřeju. Chtějí, abych šéfoval východní divizi. Měl bych dvojnásobný plat, opce na akcie. Páni. Má tu malý háček. Brala si pilulky, jsi si jistá? To je fantastické. Všechno do sebe zapadá. Práce, stěhování, i to dítě. Jsi šťastná, že jo? Mám strach. Všechno bude v pořádku. Uvidíš. Miluju tě. Já tebe taky. No teda, Tak co myslíš? páni. Tohle jsem nečekala. Budeš to tu milovat. Miluju tebe. Víš to? Jak se vám poslední dobou dařilo? Cítím takovou divnou bolest pod pupíkem. Ostrou nebo tupou? Spíš tupou. Tady? Trochu níž. V noci kvůli tomu nespím. Asi je to zvětšující se uterus, ale dejte mi vědět, kdyby se to zhoršilo. Díky. Jste připravená? Jo, Studí to. Tak do toho.
Všechno v pořádku? Absolutně. Dítě má 10 prstů na rukou i na nohu. Chcete znát pohlaví? Je to holčička. Žasnu, jak to některé matky vědí. A takhle jí tluče srdce. Už vím, proč byla ta židle tak levná. Člověk musí být inženýr, aby to dal dohromady. Zlato? Není ti nic? Vždyť víš, že nemáš nosit těžké věci. Zlato. Po tom, co se stalo Amandě, nezvládla bych, kdyby se něco přihodilo. Takhle nepřemýšlej, nic se nepřihodí. A co když ano? Nepřihodí. Zlato, všechno bude v pořádku, jen se snaž si to užívat. Zkus z toho mít radost. Co, zase kope? Bože, to byla ale síla. Možná bude fotbalistka. No, vypadá to, že zatím hodně trénuje. Počkej. Ona něco říká. Co? Své jméno. A tentokrát je to co? Makinek. Michael Jordan? Tak se jmenuje moje teta. Ona se nebude jmenovat Mike. Víš, co mě napadlo? Co? Co třeba Caitlin? Caitlin? Znamená to cudná. No to je hezký. Vážně? Ano. Bude to Caitlin. Jane? Zlato? Krvácím. A bolí to. Já vím, Zlato. O ne, takhle to bolet nemá. Hned tam budeme. Ne, musíš něco udělat. Zlato, klid, Něco jenom je klid. špatně. S dítětem je něco špatně, já to vím. Trhá mě na kusy. A snaží se mě zabít. Snaží se mě zabít. Snaží se mě zabít. Brzy to bude. Doktor Stegbauer na ambulanci. Opakuji, doktor Ano? Stegbauer na ambulanci. Ne, seďte. Ona spí. Byl to obtížný císařský řez. Operovali jsme ho 8 hodin. Co se stalo? Říká se tomu placenta akreta. Placenta se správně neodloučí od děložní stěny, proto tak krvácela. Jednu chvíli to bylo ofous. No ale bude v pořádku. Ano, samozřejmě. A co to dítě? No, někde tam nahoře musela mít ochránce. Máte zdravou 3,5kilovou holčičku. Gratuluju vám. Děkuju. Není zač. Vrchní sestra Michaelsonová na příjem. Vrchní sestra Michaelsonová na příjem.
Někoho jsem ti přinesl. Katie? Máma? Mámo? Katie? Bylo to těžké, ale ty si to zvládla. Nic jsem nezvládla. Ale ano, to teda zvládla. A tady je důkaz a je krásná. Pochováš si ji? Jdi s ní ode mě. Pokusila se mě zabít. Tohle bude nejspíš katastrofa. Určitě budeš překvapená. Ahoj, teto Jamie. Nazdar, chlapé. Ahoj. No, páni, tohle jsem nečekala. Opatrně, Devine, teta si dost zkusila. Ahoj. Tohle musí být Caitlin. Jo. Je fakt překrásná ségra. Vezmeš si ji? Jistě ano. Tak kdy jste přijeli? V úterý. Říkal jsem, že mám překvapení. Bude ti pomáhat, dokud ti nebude líp. Pojďme dovnitř, ať si můžeš lehnout. Nejsem unavená. No dobře. Můžu s tebou mluvit? Deve, co kdybychom vzali tu tvou novou sestřičku dovnitř? Uděláme si exkurzi? Můžu ji nést? Proč jsi mi neřekl, že přijedou? No chtěl jsem, aby si byla překvapená. Strávila jsem 2 týdny v nemocnici, nebudu se starat o hosty. Oni nejsou hosté, přijeli ti pomoct. Jak? Nikol neuvaří ani vodu. Nemá kde bydlet, myslel jsem, že by si to tak chtěla. Ovšem, že to tak chci, ale měl si mi to říct. Ráda bych to věděla předem. Promiň. Má tvůj úsměv. A můj nos? Má můj nos. Vždycky měla tohle znamenko? Ano, je mateřské. Je docela hezké. Omlouvám se za tamto. Snažil se pomoct Nikol. Ne, měl jsem ti to říct. Miluju tě. Máš hlad, viď? Vím, že máš velký hlad. Máš hlad? Ano? To nic, to nic. Tady máš. Je to dobroučké.
Je to dobrota od maminky. Bude ti to chutnat. No tak, pij. No tak. Ty to svedeš. To je dobré, zvládneš to. Taky šikovná. No. Pomalu, pomalu. Au! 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 Katie! To je dobré. To je dobré. Hele, víš co? Zkus tohle, ano? To je dobré. Hele, Katie, tady máš. Hele. Co pak je to? No tak, proč pak nám to nejde? Nic se neděje. Tady Jamie Ashfordová, můžu mluvit s Petrem? Až se vrátí, řekněte mu, že jsem volala. Děkuju. Můžu mluvit s doktorem Lipmanem, tady Jamie Ashfordová. Děkuju. Dobrý den. Kate nechce přestat plakat a... Ne, koliku nemá, jenom... Ne, to už jsem zkoušela. Ne, dýchá normálně. Tohle jsem taky zkusila. Víte co? Ne, máte pravdu. Určitě máte pravdu. Já mám jenom starost. No a... Můžu s ní přijet? Ne, Gume, lehni. Nesmíš. No tak. Přestala. Vaše holčička je zdravá jako ryba, paní Ashfordová. Opravdu? Ano. Nemůžete udělat nějaké testy? Jamie je naprosto v pořádku. Já to nechápu. Ona přestala plakat v momentě, kdy jsme vešli do čekárny. Vypadáte trochu unaveně. Jak spíte? Dobře. Jsem v pohodě. Všechno je... Fajn. Mám přítelkyni. Susana Chraslová. Je to psychiatrička, která se hodně dlouho specializuje na poporodní deprese. Já nemám deprese. Ve vašem těle probíhá spousta změn. Je zaplavováno hormony. K tomuto vypětí při péči o novorozence. Máte výkyvy nálad nebo náhlá nutkání k pláči? Může vám pomoci s tím, čím procházíte. Ne, nic mi není. To je to dítě. Její pláč mě nervuje, to je vše. Tak a je to. No tak, Katie. No tak, to nic. Katie, to nic.
Ty jsi tomu rozuměla, viď? Ahoj. Spinka. Je všechno v pohodě? Nemáš pocit, že je Caitlin nějaká zvláštní? Jak zvláštní? Nezdá se ti, že rozumí tomu, co říkáme? Slyšíš to, Katie? Jsi chytré dítě. Takhle jsem to nemyslela. Zlato, co je? Má tě radši než mě. Ale miláčku, prosím tě, nebuď směšná. Že máš ráda maminku, že jo? Ano? No? Hele. Co tu děláš? Je něco s Katie? Ne, jenom jim měním plenky. Dobrou noc. Dobrou. Co jsi čekala? Že bude mít na čele 3 šestky? O čem mám mluvit? O čem chcete? Slyšela jsem, že máte malou holčičku. Caitlin. To je hezké jméno.
Prý to byl hodně těžký porod. Skoro jsem umřela. Porod může být traumatizující. Při tom porodu zdálo se mi, že se dítě snaží. Snaží co? Že se vám dítě snaží udělat co? Měla jsem pocit, že se mě snaží zabít. No to je pochopitelné. Měla jste obrovské bolesti. Tak to není. Ona dívá se na mě, jako bych byla nějaký hmyz. Vím, že to zní bláznivě. Ne, tady nikoho nesoudíme, Jamie. Někdy je vzhůru celou noc. Pořád pláče. Ano, novorozenci pláčou 4 hodiny denně. Je to způsob komunikace. Vy mi nerozumíte, ona pláče jenom, když jsem poblíž já. Jakmile vejde Peter, nebo moje sestra, přestane. Je to jako by se mi snažila ublížit. Nějak. Jamie, poporodní deprese jsou časté, zvláště po těžkém porodu. Mnoho prvorodiček... Nejsem prvorodička. A promiňte, myslela jsem, Já že... měla jsem dceru. Amandu. Ona utonula. Nehoda před 2 lety. To je mi líto. Muselo to být pro vás strašlivé. Chcete mluvit o Amandě? Cítím se za tyhle myšlenky tak provinile. Je to prostě těžké, víte? Totiž je tu nový dům, nové město, nové dítě. Připadá mi, jako bych byla sama. Nejste sama, Jamie. Vy se z toho dostanete. Věřte mi. Nazdar, fešáku, co to děláš? Hezky ty kuličky pozbírej, ano? Ať se nikdo nezraní. Kam pak jdeš tak nestrojená? Jdu nakupovat, možná zajdu na pedikúru. Moje řeč, hýčkej se jako princezna, kterou jsi. Chceš, abych pohlídala Katie? Ne, to nemusíš, vyrazíme si totiž do města spolu. Už vyrostla ze všeho oblečení. Doplní mi garderobu. Bože, jak to letí. Ty už jsi hrozně velká, víš, jo, Katie? Jo. Vem si spíš auto. Já se s tím snad udělám kýlu. Mějte Díky. se. Vážně nepojedeš autem? Ne, pohyb mi prospěje, chci schodit tyhle hrozné špeky. No, hrozné špeky, jasně. Víš, že bych na ně moc rád skočil? Na tenhle špek. Je to spousta špeků, vážně. A kdy mě k ním pustí? Musíme počkat. Ale doktor Lipman říkal, že můžeme začít kdykoliv. Já jen... Pořád jsem bolavá s Caitlin. Promiň. Není to kvůli tobě, já se jen pořád necítím ve své kůži. Promiň. Dobře. Zdravím. Dobrý den. Božíčku, ta je kouzelná. Kolik je jí? Bude jí 5 měsíců. Jo. Chcete si to zkusit? A do toho se mi momentálně nevejde ani palec. Jděte, vypadáte úžasně.
No to je hrůza. Volejte záchranku. Rychle zavolejte. Volejte záchranku. Jak se to mohlo stát? Najednou do ní to auto vrazilo. Tak volejte sanitku. Moje dítě. Ale už se zdvihá. Je moje dítě v pořádku? Kde je moje dítě? Kde je moje dítě? Dovolíte? Je v pořádku. Je v pořádku. Tady. Je v pořádku. Oh. Vypadla z kočárku. Denver, Colorado. Potřebuju číslo na Marii Batiste. Tohle číslo už jsem zkoušela, možná se to píše jinak. Podívejte se pod věštkyně. Víte to jistě? Zlato, s kým to mluvíš? S nikým. Pojď se podívat. Tohle je opravdu úžasný. Není to skvělý? Nemít tu chůvičku, zmeškáme moment, kdy se postavila. Potom jsem se k tomu dostala a bylo to vážně legrační, to mi můžeš věřit. To věřím. Ahoj. Chuck mě požádal, ať se přestěhujem k němu. A celou dobu mu cukal nos, jako by mu chtěl upadnout. Řekla jsem, ať na to zapomene, dokud nebude čistý. To je dobře. Je to hrozný hajzlík. Dej mi metlu. Jenže je hezký. Má takovej ten dělíček na bradě, jako Michael Douglas. To není metla. Nebo to měl jeho otec? Já nevím. Co pak je Katie? Katie, není ti nic? Jsi v pohodě? A chceš, abych něco udělala? Ne, jen seď, všechno je v pořádku. Bože, Jamie, uklidni se. To je dobrý. To nic není. Dáš mi jednu? A od kdy kouříš? Chceš si promluvit? Mám strach, Nick. Z čeho, zlato? O dítě. S Caitlin se něco děje? Jsem jako na jehlách od chvíle, co se narodila. Pořád myslím na to, že se jí něco stane. Nic se jí nestane, zlato. Amandě se stalo. Podívej, co se stalo Amandě, bylo strašné. Pro nás, pro všechny. Ale musíš se přesto přenést. Chápeš? Máš zdravou, krásnou holčičku. Víš co? Proč se na tu oslavu prostě nevykašlem? Proč si nenamícháme pár margarit a nedáme si 20? Pítrovi rodiče jsou už na cestě. Bude to dobrý. Jo, rodinný průserář jsem já, nezapomeň na to. Ještě, že tu jsi. No, na moment jsem myslela, že mě hodláš ušlehat k smrti. Na mámu a tátu, kteří tu jsou s námi. Na Nicole, kuchařskou pomocnici. Na Devina, který mě držel nad vodou. A především na skvělou kuchařku, lásku mého života a matku naší krásné, drahé dcerušky. Na Jamie.
Tak Na na zdraví. Tak jo, dejme se do jídla. Tvá sestra je překrásná. Petr říkal, že bývala modelka. Jo, pořád občas předvádí. Postavu na to tedy má. To ano. Jamie, co kdybys přinesla Katie? Já jsem jí zrovna dala spát, takže... Ale no tak, přijeli jsem z takové dálky, ať se na ní ještě kouknou, než pojedou. Ale jenom jestli nespí. Nebuď idiot. Mému dítěti nic není. Nejspíš spí. Ovšem, že spí. Kdo otevřel okno? Ne. Ne. Jamie? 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 Jsi v pořádku? Co se stalo? No co je? Něco s Caitlin? Ahoj. Je v pořádku. Co se stalo? Uklouzla jsem. Strašně si nás vyděsila. Neříkala jsem, že tu nemáš nechávat ty kuličky. Teta si mohla zlomit vás. Já jsem je tam nenechal. Tak si sem asi dostali sami? Já to nebyl, přísahám. Víš co, mazej do postele. Hned, běž, šup, šup. Co se stalo? Jako bys vykřikl dřív, než si upadla. Vykřikla jsem, když jsem padala.
Myslíte, že je možné... Nespěchejte. že je možné, aby se dítě narodilo zlé? Zlé skutky jsou výsledkem vědomé volby, Jamie. Volby, jaké nemluvně není schopno. Myslíte, že je Caitlin zlá? Někdy se dívám na chůvičku a vidím ji, jak tam sedí. Úplně bdělá a přemýšlí o mně. Myslí na to, jak mě zabít. Jamie, není neobvyklé, že žena trpící postnatální depresí považuje po porodu novorozence za zdroj jakéhosi zla nebo nebezpečí. Nejste sama, Jamie. Ale já jsem sama. Peter má strašně moc práce. A Nicole mi už leze na Já nervy. jsem I tu pro Devin. vás. A podle toho, co jste říkala, vám vaše rodina chce pomoci. Možná jsem na mateřství nebyla připravená. Teď jste uhodila hřebík na hlavičku. Uvědomuji si, Amandina smrt je pro vás bolestivé téma, ale musíme o tom mluvit. Co kdybyste mi o ní něco pověděla? Milovala jsem ji. Byla tak hodná holčička. Jaká byla? Jaké jídlo měla nejraději? Milovala sladké koláčky. Jedla by je každý den, kdyby mohla. Co dál? Hrála si ráda? Víte co, Já o ní teď nechci mluvit. V pořádku, Jamie. Až budete připravená. Je tu hrozná zima. Jsi tak studená. Pojď se. Pondělí děťátko dá krásu. Úterní děťátko je plné jasu. Středeční dítě přináší strast. Středeční dítě přináší strast. Ty ses narodila ve středu, že, Katie? Jako tvoje sestra. Proč mi to pro Boha děláš? Proč mi to pro Boha děláš?
Jane? Jane, zlato, zbuď se. Oh, tak co, dobrý? Ano, jen si mě vylekal. A musela jsem tu usnout. Tady to není moc pohodlné. Pojď sem, miláčku. Co to děláš? Co? Zíral si na Nicole. Cože? Teď si zíral mé sestře na zadek. O čem to mluvíš? Co kdybys to přiznal? Přiznal co? Že se s ní chceš vyspat. To snad není pravda. Jamie, potřebuješ pomoc. Já ji potřebuju? To ty zíráš Nicole na zadek. Představuješ si ji, když si to děláš? To je nechutné. Ahoj. Ahoj, jak se máš? Dobře. Co tady vy dva vyvádíte? Trochu jsme si povídali a budeme si hrát s míčem. Můžu se přidat? Proč ne? Nemluv s ní o mě. Tak se rozestavíme. Budeme si házet. Komu spadne, prohrá. Chceš ještě? Amando! Pan Ashford? Ano, Susana Chraslová, psychiatrička. Jamie je má pacientka. promiňte, nezmínila se o vás. Nemocnice mě kontaktovala, když ji přijali. Jak je jí? Ošklivě si pořezala prst, ale je v pořádku. Právě teď jí to sešívají. Proč k vám má žena chodí? Pracujeme na depresi, která jí trápí od Caitlyn na narození. Tak to moc rád slyším. Přemlouval jsem jí, ať k někomu zajde. Pane Ashforde, bojím se, že se Jamie stav zhoršuje. Zřejmě trpí postnatální psychózou. Má za sebou dost těžké období, není psychotik. Její duševní stav mě znepokojuje. Málem si uřízla prst. To byla nehoda. Opravdu? Vy myslíte, že to udělala naschvál? Nesmysl. Naposledy mi svěřila domněnku, že se jí Caitlyn pokouší zabít. Nic takového by neřekla. Chci vaše svolení s umístěním Jamie na zdejší psychiatrii. Já ji nestrčím do blázince. Jen na tak dlouho, abychom správně vyhodnotili její stav, pane Ashforde. Jamie si potřebuje promluvit. Ne být zavřená. V 87. Sherry Messipová přejela svého novorozeného syna autem.
Řekla, že to byl jediný způsob, jak se zbavit hlasu v hlavě. A o 5 let později Andrea Jejcová utopila svých 5 synů. Prý už to dál nemohla snášet. Jamie? Za prvé chci, abyste věděla, že si vedete skvěle. A za druhé je tu pořád jedno téma. Amanda. Jamie? Byli jsme na chatě u Chucka a Nicole. Amanda si hrála venku. Jo, To je skvělé. zlato si na řadě. Lásko, jsi na řadě. Víš co, jdu pro Amandu, nechci, aby se zatoulala. Počkej, nejdřív vylož. Vem to za mě, Pítre. No tak, čekáme jen na tebe. Amando, nechceš jít dovnitř? Ne. Když půjdeš, dám ti horkou čokoládu. Ne. Proč ti musím všecko říkat 10krát? Amando, o tomhle si musíme promluvit, já tě nebudu honit. Amando! Amando? Nechoď k té vodě! Jak ses tam dostala? Amando? To není žádná legrace. Amando, stůj! Amando! Stůj! Co to děláš? Amando! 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 Amando, kde sakra jsi? Amando! Pítre! Pítre! Amando! Pítre! Pomoc! Amando! Pítre! Amando! Měla jsem na ní dávat pozor. Neměla jsem ji nechat venku samotnou. Nemůžete se obvinovat, byla to nehoda. Máte pořád strašný pocit viny. To je příčina vašich depresí. Pítr myslel, že další dítě to všechno spraví. Ale já nechtěla Amandu nahrazovat. To ani nemůžete. Taky nemůžete svůj pocit viny přenášet na Caitlin. Váš strach, že se jí něco stane, mezi vás vráží klín. Musíte to překonat tím, že se vyrovnáte s minulostí. No, možná jednoho dne přijdete na to, že něco z Amandy žije v Caitlin. Asi máte pravdu. Myslím, že něco ano. Jak se cítíš? Dobře, A jak to šlo? dobře.
Mám pro tebe dort. Nemám zrovna náladu oslavovat. Bude to zábava, bude tam jen nás 5. Rozveselí tě to. Hodná holčička. Podíváš se na tatínka? Katie, usměješ se kvůli hrášku? No, to je hodná holčička. Usměješ se na tatínka? A ukážeš mi tu kostičku? Myslím, že máme zázračné dítě. Ten dort je famózní. Dneska kašlu na dietu. Pamatuješ na ty příšerné dorty, co nám dělávala teta Carol? Bože, dávala jsem je vždycky od Snovic psovi. Byl to tuším pudl. Bylo to možné označit za týrání zvířat. No, má mi zavolat důležitý klient. Je to... Jo, no, bude to chvilička. Promiň, že jsem teď tak protivná. Kdybych se já měla za tohle omlouvat, tak nedělám nic jiného. Kašli na to. Co pak to povídáš? Co pak to tam máš? Amanda byla těžko zvládnutelná, byla to tvrdohlavá holčička. S kým to mluvíš? To je doktorka Raslová. Chce s tebou mluvit. Řekni, že mě bolí hlava. Promluvím si s ní zítra na sezení. Myslíte, že je možné? Že je možné, aby se dítě narodilo zlé? Při porodu měla jsem pocit, že se mě snaží zabít. Někdy se dívám na chůvičku a vidím ji, jak tam sedí. Úplně bdělá, přemýšlí o mně. Myslí na to, jak mě zabít. Vidíte? Její duše přilétá. Holčička. Strašně touží žít. Nenávist posiluje duši. Krouží nad zemí jako pták, čeká. Duše dítěte není pevně spojena s tělem. Je nevinná a slabá, snadná kořist pro starší duši, která ji může odstrčit. Co to má sakra být? Pítre, vstaň z té postele a okamžitě. Co se to s tebou pro boha děje? Chceš se s ní vyspat? Tohle to děláš? Jamie, klid, mám jenom skřípnutý nerv. Jo, já vím, co děláš. Ale manžela mi neukradneš. To ty posíláš svoje manželství ke dnu, ne já. To ty znáš, svoje si zničila. Ty potvoro tak jo, jedna. uklidněte se, obě dvě. Zastáváš se jí? Víte co, mizím odsud, takhle nemůžu žít. Dobře.
Pítre, nejezdi dneska do práce. Říkali, že přijde bouře. Mám toho dost, co dohánět. Kvůli mě? Jamie, o tom se teď bavit nebudu, ano? Pítre, Co zase? hele, omlouvám se kvůli včerejšku. Nevím, co to do mě vělo, ale slibuju, že se polepším. Mluvil jsem ráno s Nicole. Ten byt, o který měla zájem, je ještě volný. Pronajmi si ho. Bude to tak lepší. Jak se cítíš? Vyčerpaná. Proč si nelehneš? Protože nemůžu spát. A když náhodou usnu, tak mám příšerné sny. To ty léky prý můžou mít vedlejší účinky. Jsem tak moc unavená. Cítím se úplně prázdná. Tak se snaž vzpamatovat. Zpamatovat? Myslíš, že je na to vypínač, který zmáčknu? To jsem neřekl. Ale znělo to tak. Máš ponětí, jak těžké to pro mě je? Záleží ti A na jaké tom? je to pro mě? Chodíš a tváříš se jako bouřkové mračno. Ani si mi neřekla, že chodíš k doktorce Russellové. Nemám ponětí, co chceš nebo jak ti můžu pomoct. Pomohla by mi od tebe trocha pozornosti, jakou věnuješ Nicole a Devinovi. Všem s výjimkou Když mě. se pokusím, odstrčíš mě. Když ses pokusil? Uveď mi jediný příklad. Tak jo, někam to nevede. Musím do práce. Pítre, prosím tě, nejezdi. Přijedu brzo. Zavolej, kdyby si potřebovala. Pítre, No, uvidíme se večer. Pítre. Jamie, tady doktorka Russellová. Vynechala jste včerejší sezení. Můžete mi prosím zavolat? Příště už nebudeš skákat z houpačky, že ne? Vypadám ošklivě. Ne, nevypadáš zlato. A víš co? Časem to zmizí. Nezmizí. Zůstane mi to na pořád. Je úplně stejná. Jak to, že jsem to neviděla? Je to ta samá jizva. To přece není možné. Jamie? Jamie? Pítre, to jsem já. Můžeš mi teď hned zavolat. Musím s tebou mluvit. Doktorko Russellová, tady Jamie, můžete mi zavolat? Musím s vámi mluvit. Měla jsem pravdu s Amandou.
Haló, Jamie? Doktorka Raslová. Dostala jsem váš vzkaz. Jste v pořádku? Jamie, mluvte se mnou. Co je s Caitlin? Mluvila jste o ní jako o Amandě. Teď už znám pravdu. O čem to mluvíte? Jamie? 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 Tady je doktorka Raslová. Ty nemáš umět vylézt z postýlky sama. Ahoj, Nick. Nevolala tě Jamie? Ne, děje se něco. Když zavolám domů, je obsazeno. Mám tam zajet? Jo, dálnice je ucpaná. Nevím, kdy se dostanu domů. Ty si to všechno způsobila, že? Nejsem tvoje maminka. Nechci, ne, ale musím to udělat. Oh, Bože, co to dělám? Jsem ta nejhorší matka. Jamie? Je mi to tak líto. Jamie, je všechno v pořádku? Ty jsi to udělala! Ty jsi mě zabila, mami. Ne! Ne! Nemůžeš ji mít. Ty ji nemůžeš mít. Okamžitě jdi pryč od mého dítěte! Ne! Jamie! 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 Stůj! Jenom klid, o bože. Prosím, Jamie, jen jí neublížíš. Cože? Nikdy bych Caitlin neublížila. Já ji chráním před Amandou. Počkej, Jamie, co to povídáš? To udělala Amanda. Dej mi ji, jenom jí dej, prosím. Ne! O bože, Jamie, prosím, ne. Neubližuj mému dítěti! Vem si radši mě! Prosím! Proč ti to musím říkat 10krát? Tohle není legrace, Amando, dost!
Co se stalo? Jamie odnesla Caitlin do lesa a má nůž. Stiskni to. Zavolám záchranku. Vydrž. O Bože, mý děťátko. Je mi to tak líto. Nikdo mi tě nesmí vzít. Jamie! Jamie! Stáhněte se na oblast 3. Všem jednotkám, stáhněte se na oblast 3. Běžte se podívat tamhle. Jamie! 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 Kde jsi, miláčku? Jamie? Jamie! Jamie, všechno je v pořádku. Zlato, dej mi malou miláčku. Tak jo. Šš. Šš. Je tady, našel jsem jí. Je tady, pospěšte si. Rychle za mnou! Budeš v pořádku. Pohněte! Co se děje? Má vodu v plicích, to vůbec nedává smysl. Upadla do hypotermického šoku, musíme jí zvýšit teplotu. Pomozte jí. Posviťte sem. Vydrž, Jamie. Nemá puls. Resuscitace. Poručíku, přineste nosítka. Vydrž, miláčku. Vydrž. Vydrž. Fibriluje. Podejte mi elektrody. Pane, ustupte. Pal! No tak, Jamie. Znova! No tak, Jamie. Znova! Vydrž. Pal! No tak, Caitlin, končíme s hraním. Je čas jít si zdřímnout. České znění připravili Jitka Moučková, Martin Sobotka, Klára Sochorová, Petra Jindrová, Pavel Rýmský, Martin Písařík, Jolana Smyčková, Pavel Vondrák, Vlasta Žehrová, Jaroslav Horák, Ivo Novák, Klára Nováková a další. Překlad Petronila Pleskotová. Zvuk Pavel Balcar. Dialogy Pavel Vondrák. Produkce Markéta Stekbauerová, Jana Janoušková. Vedoucí dramaturg Lucie Donátová. Šéf-producent Jaroslav Richter. Režie Michal Michálek. Ve studiu S pro Alfa CZ AS vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2011.